Takže zdarec lidi, vítám vás tady u dalšího videjka, zase se mi povedly nějaký hezký hry, takže jsem se rozhodl, že to natočím a zkomentuju. A začneme touhletou docela dost zajímavou bitvou, která je zajímavá už jenom tím, že je s TDčkem, jak sami víte, tak já TDčka skoro nehraju. Ale rozhodl jsem se, že kvůli osobním misím si rozjedu lineu na grilla a po cestě na grilla jsem potkal tady devítkou Waffly. Musím říct, že určitě nejlepší tank z té linie a popravdě po tom, co jsem si koupil Gerilla, tak reálně uvažuji nad tím, že toho Gerilla prodám a koupím si zpátky tu Waffly. A zkusím ty mise dělat potom s ní, protože si myslím, že ta Waffly je prostě jako lepší. Ano, nemáte alfu, ale to je de facto jako jedna jediná věc a nemáte rychlost. Ale ono ta rychlost tý málo kdy využijete. Málo kdy využijete tu rychlost s tím grillem. A zatím za ty bitvy, co jsem hrál, takže nějak si úplně nejsem jistý, jestli to, že Girl nemá plně otočnou věž a to, že má špatnou penetraci, protože Waffle má 352 pene APCR-ku, který lítá 15 za sekundu, že laser X mě, tak nejsem si zcela jistý, jak tam je balance s těma tankama. Každopádně tohle je jedna z posledních bitev z Waffly a řekl bych, že zajímavá, i když to na začátku samozřejmě klasicky trošku nudá, jak už to u TD gameplay bývá. Je to na hrající říše, což rozhodně není mapa, která by TDčku nějak zvlášť přála. Neměl jsem tady, když jsem tu mapu chytil předtím, rozhodně nějak dobrý hry. Ale, jak vidíte, ono se to nějak vyvine. Já to asi s dovolením zrychlím, protože tady jako na začátku fakt není o čem. De facto s TDčkem tady máte dvě možnosti, buď je tady do té pozice kameru já, nebo je tady sem a koukat tady nějak na tuto oblast, ale ani jedno z toho jako není rozhodně žádný zázrak. No, takže já to teďka zrychlím, tady opravdu nemá smysl na začátku nic vymýšlet, ale jinak tady vidíte jenom, ta plně otočná věž u té Waffle je prostě hrozně příjemná. No ale jakmile ten jejich tým nejede tady sem nahoru nějak aktivně, tak vy jste tady v podstatě úplně k ničemu. A bohužel, a nejsem na to nějak pyšnej, ale bohužel tahle ta hra je jedna z těch, který s TDčkem máte hrozně často, a protože prostě TDčko není tank na ovlivňování bitvy a je to jedna z těch her, kdy vy prostě čekáte na to, až váš tým umře, abyste si mohli nastřílet. Bohužel, je to tak. A tady hnedka na začátku dělám trošku chybu, já tam nevozím maskovačku a ještě k tomu jsem dal špatnou ránu a spotnul jsem se. Spotnul jsem se a nemůžu tady vidět nahoru, takže tady hnedka na začátku můj fuck up, který mě naštěstí nestal žádný HPčka. A jinak vybavení tam mám teda bino, nabiják a turbo bonový jsem tam dal, aby se to trošku hejbalo. Určitě maskovačka by stála možná za zvážení, on ten tank nemá poprvé nějaký extra dobrý kamo. A na druhou stranu ten dohled s tím binem je potom dost solidní, takže když už to hrajete opravdu tak, jak by si tak asi hrát měl, to znamená nějakým způsobem pasivně, tak určitě bino se dost hodí a nikdy jsem s tím neměl problém, že bych se musel kvůli tomu zastavovat. Samozřejmě optika je taky možnost, že s optikou, jestli se nepletu, tak nejste schopni dělat max view range, což je potom docela napad, když si nejste schopni spotnout třeba heavinu a tam, kde byste chtěli. Tak, ačkoliv možná, že když na tím přemýšlím, tak asi bych tam dělal max view range s optikou. No nevím, nějak jsem se zvykl na to bino. No, takže náš tým mezi tím umírá. To není žádná velká novinka, když hrajete TDčka, prostě jste odkázaný na to, jak budou hrát vaši spoluhráči a jediným vaším úkolem je de facto na to nějak správně a včas reagovat. Já jsem se spotnul, docela pro mě bylo překvápko, ale jsem to nečekal. Ale prostě vy nemáte ten luxus, jako mají metka. Ten luxus toho, že prostě můžete sami, nebo i některý heaveny, že můžete sami ovlivňovat hru a rotovat po té mapě tak, jak byste chtěli a říct si, OK, hele, tady hoří flank, zajedu tam, pomůžu tam, vrátím se zpátky. Bohužel to úplně nejde. No, tady je trošku unlucky rána a tady jsem se už naspotnul. Ono to kamo, když stojíte a stříte, není nic extra. No a tady oni to dělali dobře, ačkoliv o tom možná ani nevěděli, ale kryli se takhle za sebou navzájem. Já jsem neměl žádnou dobrou ránu. No a vidíte, že ta hra je 4-8. Hraje 4-8 a já nemám žádný damage. Mám dvě rány, 4-9 momentálně. A to, tady hodně šťastná rána. A podívejte, co jsem dal. 4-10. Nemám nic. Tři rány do tanku, který. už dávno jenom pušují k naší bázi. Takže, žiju teda já. Můj jsem dobrý, že nám žiju ještě teda všechny 3-9, co jsme měli. Škodovka. Já a Moisken, tady ten koncept, ten už asi za chvíli umře. Naštěstí, ta mapa je designovaná tím velmi super způsobem, kdy oni musí projet opravdu malinkou škvíru, aby se dostali někam dál k nám na bázi. A škodovka zabila teďka ATčko a já si říkám, že bych tady toho Moiskena neměl úplně nechat, protože
Full HP Moisken se rozhodně může hodit a je tam šance, že se něco tady ještě povede ubránit. Mezitím tam ten koncept zabil i Bizona, takže ta betva najednou se vyvíjí trošku líp, už je to 6-10. A já se teďka snažím najít nějakou ránu, abych pomohl tomu Moiskenovi. Tady je trošku blbě vidět a tady si myslím, že se možná mohl zkusit, nevím, asi spíš by se asi nic z toho neprošlo by to. Ale tady tenhle ten setup, co my s tím Moiskenem máme, je docela dost dobrý a velmi těžko se to bude dobíjet. Takže i přesto, že prohráváme jak na hápka, tak na tanky, tak ta bitva, hlavně díky map designu, že oni ho nemůžou vlastně nějak obět, tak je docela dobře rozjetá. Pardon. Co rozjetý úplně dobře není, je to, že ten Moisken úplně zbytečně dostává damage. Nebo teda podle mě zbytečně. A nechal už se sestříjet o 1000 HPček. No a tady právě je super vlastností wafla a to je to DPMko a ten reload. S grillem bych dal ránu a pak bych čekal tak dlouho, že on by se opravil a ujel by pryč. Zatímco z waflí, ještě se mi povedla tadle, z waflí tam můžete sázet ty rány jednu za druhou. Já s tím setupem, co tam mám, což bylo, neměl jsem ani bounty nabiják, je tam normálně klasický nabiják, jenom horozený ve slotu a směrnice na nabiják, tak mám 9 vteřin rovných reload. A to je na 560 alfu dost zabijácký. A myslím si, že z hlavy ten tank má lepší DPM, než má grill, ale teda tam se nejsem jistý. Každopádně ten rozdíl těch 4 vteřin reloadu mezi tímhletím a grillem za mě osobně teda vyváží to, že ten tank nemá takovou alfu. A hlavně máte pene. Máte těch 352 pene, což je strašně příjemný. Pak jsem hrál toho grilla a prostě mám tam jako 279 na APčku, kterým chci snipit. No a pak mám 334 heat, že jo. A heatem snipit nechcete. No. Takže momentálně situace je já a Artina. Moisken docela selhal a nic moc jako neudělal. A ta 75 ho bohužel zničila. 75 na ránu. A dokud teda svítí, tak já se ještě snažím najít nějaký shot. A přemýšlím, jestli pojede, nepojede a zkusil jsem to a vyšlo to. Takže 75 minus, no a to teda znamená, že je tady ještě to Erhánko a ten Kayn. Vím, že oba dva z nich jsou na ránu. Když máte tyhle situace v těchto hrách, tak jinak prohráváme o, tady to teda bude míň, oni nejsou v renderu, ale bude to co vhodně. Každopádně, pokud jste v těchto situacích, potřebujete si vždycky vyřešit to, aby ty tanky na vás našly ze dvou stran. To znamená, že a teďka teda Arta umřela, takže je to 1v7 momentálně. A já potřebuju tohleto vyřešit. Takže Erhánko mě naštěstí nespotlo, já jsem byl v tom stromě. Takže Erhánko minus a pak je tady ten Kayn. Potřebuju okamžitě vyřešit tyhle ty dva tanky, i přestože teďka dostanu ránu, to nevadí. Tak, abych věděl, že všichni ostatní pojedou z jedné strany. Samozřejmě je tady možnost toho P43, že pojede tady tudy, ale tak já počítám s tím, že ne, no a opravdu se tak děje. No a tady právě ta alfa, tím, že mám 560, což je dohromady 1120. Tak takovýhle sedmičkový metko já mám prostě na dvě rány. No a takže já se snažím bejtit, že nabijím, předpokládám, že hráči sedmiček... pardon. Předpokládám, že hráči sedmiček nemají zase takovej knowledge, takovou znalost o hře, aby věděli, jak dlouho já nabijím. A tím pádem teda další tank vyřešený. Dostal jsem od něj bohužel ránu, ale 1080 HPček je ještě relativně snesitelný. No a teď bude záležet hlavně na tom, kolik má HPček ten standard. Takže on kepuje, vlevo není. Takže teďka hledám, kde se spotne. Potom se tady, no a samozřejmě to dělo je tak, má takovou ráži, že tady je samozřejmě overmatch. Takže standard byl na dvě. A já jsem se rozhodl, že potřebuji jednat rychle. Další důležitá věc, krom těch směrů, který si musíte pohlídat, je to, že musíte jednat rychle. Já jsem tady trošku samozřejmě zaváhal, ale pak mi došlo, že já nemám čas na toho prostě tady nějak řešit. No a naštěstí ten standard vypadal, že je trošku mimo a ani mě tu ránu nedal. Takže zničil nic z 1v7 je 1v3 a Artet mě teďka myslela. A proti mě je teda střevo, Emil, který nesvítí. Zase, velká výhoda v tomhle matchmakingu je alfa toho tanku. Oba dva ty tanky proti mě, i kdyby měli full HP, tak jsou na dvě rány. Bohužel, já nemám reload na to, abych outradenul střevo. To znamená, pokud bychom byli se střevem od sebe navzájem na dvě, tak já si nemůžu dovolit jakoby schytat dvě. Nebo teda schytat jednu a tím, že nabiju rychlejc. No a já jsem se teda rozhodl, že se vydám na lov. Tady jsem se koukal do chatu a potkal jsem Emila, no a tady přišel trošku štěstí. Tady přišel trošku štěstí, kdy ten Emil mě dvakrát po sobě neproběhl hečkem, má se takový dělo. Takže samozřejmě
tohle k tomu takovýmhle hrám prostě patří, ano, určitě mě mohlo probíhat Hčkem, já bych byl na ránu a zase by ta bitva se vyvíjela trošku jinak. No, ale díky tomu, že ten jejich tým, jak sami vidíte, postupuje velice nekoordinovaně, v podstatě všechny ty souboje s těma tankama, který jsem měl, tak byly 1v1. Jakmile by na mě najali dva naraz, tak by se to řešilo velmi těžko, ale samozřejmě oni mě tu bitvu malinko darovali. No a tím pádem už teda zbývá jenom střevo a ta arta. A nevíme, kolik to střevo má HP. Každopádně já jsem čistě teoreticky na více než dvě rány. Potřeboval by tři, no, měl by na mě potřebovat tři, pokud mě trefí Artina. No a tím, že jsem teďka rozsvítil, tak on bude někde tady v těch křivých. Já ho potřebuji najít. A říkal jsem si původně, když jsem tu hru hrál, že ho najdu a utočím ho. Místo toho on to udělal dobře a trefil mě Hčko. Takže ta teorie o dvou ranách samozřejmě padá. No, ale k mému štěstí, ta Artina vystřelila a tenhle týpek je na štěstí na 26 hápkách. Což není žádný problém. No a tím pádem najednou je z toho 1v1 a já to teda zrychlím. A teďka jediný co, tak ta Artina by mohla trefit timing. Hledat tu Artu, nemám na to úplně čas a nemám tak pohyblivý tank, takže jakmile jste proti Artině, tak je nejlepší kor na takový mapě, je nejlepší kepovat. Jediný problém tady je ten, že on by mohl najít timing. Tady bych to možná ještě stihnul. Ale on by mohl najít timing, který by byl někde tak třeba, nevím, v tomhle místě možná ještě trošku dál. No a teďka kdyby to trefil a zajel by do mýho kepu a já bych byl tady, tak to bohužel nikdy nestihnu se vrátit a bude to prohra. Takže to je riziko, který jsem se rozhodl podstoupit. A tím, že se blížím do kepu, tak asi tušíte, že jsem ho podstoupil správně. Protože jakmile začínám kepovat teď, tak on musí přijet ke mně. On tím, že začne kepovat později než já, tak absolutně nic nevyřeší. No a teď je jenom o tom najít si správnou pozici. Já jsem nechtěl být úplně tady, nechtěl jsem být v tom křoví, protože to mi přišlo obvěz. A nechtěl jsem být moc větý tady, protože on by si mě teoreticky mohl outsputnout, kdyby zajel do toho křoví. To jsem se bál, že by se mohlo stát. Takže jsem se rozhodl najít si tak, aby koukal na to. Jakoby jenom na ten úhel, ze kterého vyjede, a kdyby se spotnul tady, tak ho hnedka snapnu. No a za chvíli přijde první rána, vidíte, že ta trasírka je jasně vidět. No a tím pádem mě došlo, že nemůže přijet zprava a že se schovám takhle co nejvíc za tu skálu. Tady jsem si ještě přece jenom, jako říkal jsem si, že pojede. Že to zkusí. Ale zatím to zkouší jenom blindit. Další rána a tady jsem věděl, že je vyhráno. Takže 7000 asi 100 damage, protože tam byl blind do T75. A samozřejmě kolobarovka, takže the one that everybody wants, jak říká QB. Myslím si, že relativně dobře zahraná hra, samozřejmě s nějakým štěstím a hlavně s tím, že ten Emil mě dvakrát neprobil, protože kdyby mě dvakrát probil, tak si myslím, že mě to nevíde a to střevo mě dopne. Takže to samozřejmě bylo štěstí. Ale já si myslím, že docela dobrý návod, jak zkusit zahrát takovou situaci, ale zase nutno dodat, že jejich tým to opravdu jako zahrál strašně špatně. Když takhle hrajete proti DDčku, co má, no, proti tanku, co má HPčka, nemůžete na něj nejíždět po jednom. Pokud ten hráč trošku tuší v tom tanku, co se děje, tak to samozřejmě využije, což mě se povedlo. Takže ukážu teda screeny. Redliovka, kolobanovka, útočník, válečník a velká ráže, 8 kilů, 7100 damage, asi 0-0 nic, to je v celku jasný. No a screen číslo 2 je zde, teda Škodovka něco hrála a jinak vlastně kromlická challengera všichni po 1000 damage, ale tak byla to sedmičková hra. Můj screen dal bohužel pouze dvě rány. Takže nějaká hra s TDčkem tady na kanále, doufám, že se vám líbila, že vás bavila a mám tady ještě jednu hru s Liskem, kterou natočím, takže určitě se můžete těšit i na tu. Tak jo, zatím se mějte lidi a čus.